Televize Film Pro. Zprávy z vašeho kraje. Mateřské škole v Pačejově proběhly stavební práce. Rekonstrukcí prošlo sociální zařízení. Na profinancování byla použita dotace. Během letních měsíců bylo ve školce rušno. Za období, kdy jsme ve funkcích zastupitelů, jsme do školství investovali formou investic a provozních nákladů přes 30 milionů korun a myslím, že na našich školách je to vidět. Jeden z posledních projektů, který jsme realizovali, byla rekonstrukce sociálních zařízení. Podařilo se nám získat dotaci prostřednictvím místní akční skupiny Pošumaví z evropských fondů IROP a investovali jsme do rekonstrukce 1,6 milionu korun. Byly vybudovány ve dvou třídách nové záchody, umývárny a k tomu ještě WC pro imobilní osoby. Naše mateřská škola byla postavena v letech 1981 až 1983 v takzvané akci Z. Od té doby v ní proběhla jedna velká rekonstrukce, a to ve školním roce 2014-2015, kdy se vyměňovaly okna a zateplovaly budovy. Do té doby v podstatě docházelo pouze k menším opravám, jak na zařízení, tak i na budovách. Proto jsme byli rádi, když se naskytla možnost získat dotaci z evropských fondů na rekonstrukci sociálních zařízení. V polovině června jsme přestěhovali všechny děti do jedné budovy, zakryli jsme vše, co se zakrýt dalo, a mohlo dojít k velkému bourání. Jelikož součástí dotace bylo i vybudování bezbariérového WC, došlo i u broučků ke kompletní rekonstrukci sociálního zařízení pro dospělé. V polovině července, poté co jsme ukončili letní provoz mateřské školy, mohlo dojít k rekonstrukci i ve druhé třídě u motýlků. I přes drobné zádrhely v podobě ucpaných odpadů, tenkých, nerovných a proražených zdí, mohlo dojít 20. srpna k předávce hotové stavby. Po úklidu a dodělání drobných oprav jsme potom mohli 29.8. přistoupit ke slavnostnímu otevření zrekonstruovaného sociálního zařízení v mateřské škole. Od začátku září jsou všechna opravená místa už plně využívána. Mně se to tady líbí, protože ta pěna a ty dlaždičky jsou tak dobrý. Jina, nám řekni, líbí se ti plná koupel? Jo. A chodíš sem ráda? Pro děti i jejich rodiče bylo velkým překvapením, když viděli nově zrekonstruované místnosti a zaznívaly věty od dětí, věty typu je, tady je to takové hezké a barevné, nebo je a mýdlo umí dělat pěnový bobíky a to já jsem někde viděl a to se mně moc líbí. A nebo jeden chlapec celý nadšený přiběhl a říká, konečně si můžu splachovat sám. Chtěla bych tímto ještě jednou poděkovat všem těm, kteří se na rekonstrukci podíleli a díky nimž vůbec rekonstrukce mohla proběhnout. Zároveň bych velice chtěla poděkovat všem zaměstnancům mateřské školy, kteří měsíc pracovali ve značně nestandardních podmínkách a poté během celého srpna uklízeli a snažili se všechno dotáhnout tak, abychom mohli 2. září otevřít naši mateřskou školu v řádném termínu. Chtěl bych určitě poděkovat všem, kteří se na této akci podíleli, ať těm, se kterými jsme spolupracovali při získání dotace, chtěl bych poděkovat Maspošumaví, IROPu, chtěl bych poděkovat kolektivu zaměstnanců naší mateřské školy. Mají z toho určitě velkou radost, že i oni přiložili ruku k dílu. Chtěl bych samozřejmě poděkovat i zastupitelstvu za to, že schválilo tuto dotaci a v neposlední řadě firmě, která rekonstrukci realizovala.